Druhý ročník závodu s názvem Valentýnský běh přilákal do královéhradeckých lesů stovky běžců. Závodilo se v několika kategoriích. Je to druhý ročník valentýnského běhu. Loni na prvním ročníku běželo 147 běžců, to byl pouze běžecký závod. Tento druhý ročník je otevřený pro koloběžky, kola, dokraning, skutriering, to je koloběžka se psem. A máme tu nějakých 220 závodníků. Přestože ještě v ranních hodinách poprchávalo, počasí se na akci umoudřilo a běžci si trasu i sportovní zápřah užívali. Zajímalo nás, proč organizátoři vybrali pro běh právě místo v královéhradeckých lesích. Proč právě městské lesy? Tak je to dáno tím, že bydlíme tady kousek ve městě, všichni v Hradci Králové, takže pohyb máme rádi a je to ideální běhat v lese. Běžci si svátek zamilovaných tak užili v krásné přírodě a s pocitem, že udělali něco pro své srdce a také zdraví.